Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dneska budu dělat kuřecí játra pečená se zeleninou a k tomu budou hranolky a tatárka. Takže dám si tak jednu lžíci sádla, budu to dělat v remosce, do remosky. Teď tam přidám očištěná kuřecí játra. Přidám tam asijskou zeleninovou směs. Dál tady mám cibuli nakrájenou na půlměsíčky. A jarní cibulku. Teď to promíchám. Tak, osolím. Opepřím. A dám tam koření na číno. Tak, to by bylo všechno, promíchám to. Zapnu remosku a čas od času se na to podívám a zase to promíchám. Nemělo by to trvat dlouho, protože ta kuřecí játra jsou hotová vlastně za chvilku. Takže přiklopit, zapnout a nechám to tak 20 minut a pak budeme pokračovat. Tak, játra mám hotová, 40 minut v remosce, hranolky mám taky hotový, ty jsem si udělala ve friťáku. A teď si můžeme namdat. Ta pečená játra je zase něco jiného, než když je smažíme. A je to opravdu chutný. Já někdy tam dávám teda tuhle zeleninu, jindy tam dám papriku, nebo pore, krajče. Takže takhle to vypadá a kdo si to bude chtít udělat, tak přeju dobrou chuť.